Jan Kolář je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Jan Kolář je místostarostou Prahy 2, za hnutí ANO, a mimo jiné také kandidát v podzimních komunálních volbách do Velké Prahy. Říkám to dobře. To znamená na té velké kandidátce, kterou možná povede pan Nacher. K tomu se dostaneme. Ale, pane Koláři, víte, když teď probíhá ta kauza Hlubuček a spol., říkám si, že každému komunálnímu politikovi to musí ležet v hlavě, a když někdo zazvoní, tak si říkáte, není už domovní prohlídka nebo něco. Jak moc se vás to dotýká? Tak domovní prohlídka teda mě nechává klidným, já mám docela klidný spaní, ale pravdou je, že do komunální politiky to samozřejmě přesahuje velmi. Ta kauza je obrovská, ta krakatice, jak tomu říkají, je rozsáhlá a samozřejmě nikdo nikde neví, jak hluboko to sahá, do jakých firem, to bych jako viděl, že bude předmětem dalšího vyšetřování, a myslím si, že ta kauza bude hodně, hodně dlouhá a bude trvat mnoho měsíců, možná let, než se to celý rozklíčuje. Co dalšího jako komunálního politika ovlivňuje, samotná ta mediální štvanice kolem toho, to znamená, že je vidět, jakože je tam nějaký strach na tom magistrátu, spousta lidí se snaží přikrývat, já nechci úplně jmenovat, ale myslím si, že jak pan primátor, tak třeba pan kolega Scheinher by měli víc vzít na sebe nějakou politickou zodpovědnost, protože přece jenom pan Hlubuček byl jejich náměstkem a tím pádem, jak si ta celá kauza bobtnala pod jejich vedením. A nevěřím tomu, že se to prostě nevědělo. Jo? A tak, jak to teď člověk navnímává zpětně, tak nějaký ty indicie tady asi byly. A samozřejmě je to tak obrovská kauza, že spíš toho následovníka, to zná ten, kdo po těch podzimních volbách na tom magistrátu bude sedět, čeká obrovské množství práce, aby rozklíčoval vlastně kam, co sahá, a s tím samozřejmě souvisí i nějaká popularita těch subjektů, který se toho účastnějí. Mm-hmm. Takže jako samozřejmě to vnímáme, je to téma, který sledovat musíme a který se nás dotýká velmi úzce všech, řekl bych. Vy jste, pane Koláři, odborníkem na IT. Řekněme, že jste bývalým učitelem, protože jste to vyučoval. Ano. Ale odborníkem také na věc, o které se mluví velmi často, a říká se tomu smart city. To je pravda. No, ale mnozí občané přesně nevědí, co to znamená. Já to slyším v různých souvislostech. Nejčastěji jsou to ty lavičky, které nám zároveň dobíjejí mobilní telefony. Tak těch už tady moc není, protože... No to byste koukal. Ještě jsou. Já jsem je teda, ty, který jsem vnímal ve veřejném prostoru, tak postupně mizely. Chytrá lavička je takový memento toho smart city, který mu vetklo poměrně negativní jméno právě. Na smart city se dá pohlížet z mnoha úhlů pohledu. Jsou takový tři zásadní pilíře z mého pohledu osobního. Jeden je ten politický, úřední, to znamená, je to digitalizace státní správy a nějaká snaha jakoby pomoct občanovi, aby nemusel trávit tolik času, řekněme, ve styku se státní správou, a některé věci byly třeba automatizované, protože jsme v 21. století, to samozřejmě využívá tu výpočetní techniku. Druhý pilíř, který využívá výpočetní techniku, to jsou datové sklady a práce s daty jako takovými. To je poměrně zásadní téma. My máme v Praze datovou platformu, jmenuje se Golemio. Je to záležitost, která vlastně vznikla už za nás, za hnutí ANO, ještě za do paní Krnáčové. A sbírá data z nejrůznějších čidel, z nejrůznějších míst. A nad těmi daty se dá pracovat. Dají se nad nimi analyzovat průjezdy vozidel, dají se nad nimi analyzovat intervaly semaforů, dá se řešit parkování, dá se řešit návštěvní doba úřadů, spousta věcí. To jsou prostě data,
který se sbírají a dá se nad nimi dělat nějaká analytika. No a poslední takový pilíř Smart Cities je záležitost, která je víc vidět a jsou to třeba chytrá osvětlení, jsou to chytrá parkovací místa, to znamená, že dokážeme stanovit, kolik volných míst je v ulicích, nejenom v nějakých parkovacích domech. Je to třeba nějaká integrace už mezikrajová, to znamená třeba chytrá navigace, která vám umožní dostat se z bodu A do bodu B s využitím mnoha různých dopravních prostředků. Ale jsou to třeba chytré závlahy v parcích, které prostě dokáží určit vlhkost v půdě a tak dále. Je tam toho prostě hodně. To je ten třetí pilíř, který si myslím, že lidi nejvíc vidí a říkají si, jestli je to potřeba. No, je to potřeba a jmenoval jsem ty tři pilíře za sebou proto, že vlastně oni mají nějakou logickou návaznost. Když mám data, tak nad nimi můžu pracovat, můžu vědět, co udělat pro občana rychlejc, efektivněji, to je ta jedna strana, a stejně tak vím, co potřebuje město jako takový. Takže dokážu třeba přinést nemalé úspory energetické, nemalé úspory časové. No já přemýšlím nad tím, vy říkáte, že máme všechno chytrý. Závlahy, osvětlení, parkování, všechno je chytrý, ale mám pocit, že jdeme od 10 k 5. Tak jak to jde do kopy? No, máte v zásadě pravdu. Ten problém je, že neexistuje jednotná koncepce tohodle toho. To znamená, levá ruka neví, co dělá pravá. Máme tady koncepci třeba té digitalizace, kterou současné vedení radnice začalo budovat v podobě portálu Pražana. Portál Pražana není úplně špatný nápad, ale je podle mě úplně špatně uchopený. Je to prostě záležitost, která je už trošku kontroverzní. Je to vlastně portál občana, který je jenom jaksi nalámaný na Prahu. Jinak to vypadá úplně stejně, zatím tam není příliš mnoho věcí, které bychom skrze ten portál občana dokázali vyřešit. Proto jsou tam nepříliš časté návštěvy z řad teda veřejnosti a tím pádem je ten provoz jako extrémně drahý. Druhá věc je, že na ten portál Pražana neexistuje nějaký dobrý napojení pro mobilní aplikace. Mladí lidi jsou zvyklí pracovat s telefonů dneska, takže není tam vlastně tenhle ten směr. No a další věc je ta datová platforma. Ty data, tak jak je dneska Praha má, tak jsou využívaný především pro nějaký prezentační záležitosti, to znamená současné vedení radnice, magistrátu, nad nimi rádo kreslí grafy a ukazuje je na venek, ale praktické využití, to znamená to, co jsem zmínil předtím, to moc neexistuje. To znamená, vezmu ty data a opravdu něco faktického nad nimi zvládnu dělat. Existuje jedna světlá výjimka, a to je portál covidový, který vzniknul pod hlavním městem a ten opravdu sbíral data, dokázal je v reálném čase interpretovat a velice pomáhal při registraci na očkování a tak dále. Takže to je třeba ta praktická ukázka toho, kdy ty data měly smysl a kdy se hned nad nima dalo vystavět něco funkčního. No. A co se týká toho veřejného prostoru, tam skutečně zaznamenávám a docela mě to mrzí, protože současné vedení radnice se prezentovalo tím, jak oni jsou hodně pro to IT a pro tu oblast tý, smartifikace, tak tam z mého pohledu se toho mnoho neděje. Tam naopak jako trpíme tím, že máme neuvěřitelné množství cyklopruhů v místech, kde vůbec by být neměli, že se mění průjezdnost křižovatek a tak dále, ale že by někdo jako sbíral data o průjezdnosti a to, ano, jsou, my o nich víme, ale není nad nimi podle mě žádný koncept toho, jak se tomuhle přibližovat jako západním městům. Jo, ať už se to týká právě třeba nějakého systematických chytrých závlah, teď já se točím kolem toho, protože zrovna léto, máme sucho. Ale je to právě i třeba chytrý osvětlení, který pracuje na základě nějakých zbytkových energií. Jsou to úspory v domech, tam je obrovské množství jako úspor v budovách, kdy jedna z těch věcí, který ten smart provází, je právě třeba možnost zjistit, jestli někde nemám rezervy, kde bych mohl uspořit a tak dále. A to je další věc. Pořád říkáte úspory, úspory a ta energie je čím dál dražší. No tak téma energií, to je věc, která
Samozřejmě smart velmi provází, je to záležitost, kterou budeme muset do budoucna řešit a na celostátní úrovni si myslím, že je to jedna z těch věcí, která teď jako nesnese už odklad, jo? Protože současně ruku v ruce jde nějaké navyšování výpočetních výkonů, kde přesně se tady bavíme o věcech, které potřebují ke svým činnosti elektrickou energii. Naštěstí u té koncepce toho Smart City, tý viditelný, to znamená to, co ten občan vidí v ulicích, se velmi často pracuje se solární energií, takže tam jako třeba tato věc, ty přístroje jsou často samostatně fungující jednotky, takže tam to tak hrozně není, ale kde to třeba je a drhne a bude drhnout, jsou elektromobily, které teď jsou tlačený. Je to taky jedna z těch věcí, která se říká, že je budoucnost. No mně to úplně smart právě nepřipadá v tuhle tu chvíli. Raději spalovací, myslíte? Jo? Nemyslím si, že je ani jedna, ani druhá cesta správně. Spalovací motor ano, ale třeba na vodík. To znamená počkat si trošku na vývoj nebo kombinace toho obojího, hybridní technologie, kdy teda elektromotor pomáhá tomu spalovacímu v těch nejvyšších točivých momentech, nejvyšších otáčkách nebo při rozjezdech, tam, kde je potřeba nejvíc energie. A tím pádem skutečně jako ty emise jsou nižší. Tak to je třeba smart, podle mě. A proto říkám, že ta věc sahá do tolika odvětví a občan se v tom leckdy ztrácí a říká, no jo, to jsou jenom ty chytrý lavičky, který jste tady zmínil na začátku, ale on to tak právě není. Mimochodem, pane místostarosto, jak typujete, že to dopadne s těmi elektrickými autami? Jestli to s těmi auty, jak to bude vypadat? Já se nepovažuji za odborníka v tomhletom, to předesílám, ale já pevně věřím tomu, že se najde nějaký kompromis mezi využitím elektromobilů, mezi právě využitím vodíku, který třeba v některých západních městech je používán na pohon i městské hromadné dopravy už. Jsou to pilotní provozy, ale funguje to a je to čistá energie. A to znamená, že v zásadě, pokud se podaří třeba někdy v budoucnu vyrobit vodík tak, aby to bylo z obnovitelných zdrojů, aby nějakým způsobem to byla skutečně čistý ta výroba, tak pak je to za mě jedna z nejlepších cest. Dobře, a to se díváte tak jako z toho všeobecného hlediska, ale člověk, který je místostarostou Prahy 2, teď si říkáte o tu kandidaturu na velkou radnici, tak myslíte si, že by město, jako je Praha, mělo podporovat teď v této fázi ta vozidla poháněná elektromotorem? To je těžká otázka. Samozřejmě v návaznosti na klimatické podmínky a na život přímo v tom městě to smysl dává. Ta auta jsou tiší, to někdo teda argumentuje, že je nebezpečný na přechodech, dobrá, ale to si nemyslím, že by byl zásadní problém. Určitě tam v tom daném místě je daleko méně emisí, ale je tu jedna věc, kterou si musí uvědomit podle mě každý, a to je, že ta elektrická energie někde vzniká a sebou nějaké emise nese. Takže bezemisní je to v tom daném místě, je to v tom daném městě určitě přínosem pro náš jako místní klima, pro to, jak se nám dýchá. Z tohohle pohledu bych to podporoval. Ale na druhou stranu, na dlouhý přesuny stejně pořád ještě neexistuje dostatečná síť vysokokapacitních nabíjecích stanic. Ty auta nemají dlouhý dojezd. Takže jako záležitost pro vnitroměstskou dopravu to smysl dává. Tam si myslím, že ta cesta teď je, pokud v ruku ruce s tím poroste množství energie, která třeba není závislá na fosilních palivech a tak dále. Ale na nějaké jako omezování toho, aby tady ty spalovací motory vůbec nebyly, nebo respektive, aby lidi nemohli mít auta se spalovacími motory, tomu bych se jako velmi, velmi vyhnul zdaleka. Za prvé kvůli rostoucím cenám té elektrické energie, i když teda samozřejmě dopadne ruku v ruce, ale i z důvodu toho, že prostě lidi na to, aby vyměnili auto, nemají. A leckdy je to pro ně třeba jediný způsob, jak se dostat k nějaké rodině vzdálené, nebo je to jedna z věcí, kterou prostě považují za určitý osobní privilegium mít to auto. Já v tomhletom jsem takový, že ty auta mám
mám je rád, tak. Takže bych se jich úplně nevzdával. Pane místostarosto, měl by být zpoplatněný vjezd do Prahy? To je dobrá otázka. Průjezd Prahou je komplikovaný v tom, že máme tady pod okny, vy to vidíte, centrální tepnu, která vede opravdu jako centrem Prahy. To je historická záležitost, v době, kdy vznikala, tak to bylo celkem v pořádku, asi vzhledem k objemu těch vozidel, který tu magistrálu jaksi zatěžovali v tuto chvíli, je podle mě prioritou dokončit obchvaty, a to jak vnitřní, tak vnější. Protože těm tepnám uvnitř města se uleví. A pak se uvidí, kolik těch vozidel využije obchvat, kolik těch vozidel využije třeba tunely, kolik těch vozidel prostě do té Prahy vůbec nepřijede. A pak samozřejmě je na místě se ptát, jestli to spoplatnit nebo ne, jako další způsob, jak vlastně odklonit tu tranzitní dopravu přes ty hotové obchvaty. Ale když to teď spoplatníme, co způsobíme? Budou ty kamiony jezdit malými obcemi, budou zatěžovat extrémně silnice na hranicích Prahy. A já si nemyslím, že v tuhle chvíli to je dobrý nápad. Je určitě správně, že je spoplatněno parkování. A myslím si, že pro rezidenty by třeba mohlo být jako levnější, ale to už je zase věcí diskuze. Je úplně běžný v západních městech, že existuje jednotná aplikace na placení prostě parkovního kdekoliv jste, což třeba mimo jiný je taky ta oblast Smartu. Teď k těm podzimním volbám. Vy jste na kandidátce ANO na 5. místě. Je to tak. S čím tam jdete? Každý kandidát, si říkám, na těch čelních místech má tu představu, že přijde a otočí svět. Tak... Já už vzhledem k tomu, že mám praxi z komunální politiky, vím, že tomu tak není. Nejsem naivní, vím, že nic nejde rychle, obzvlášť ve státní správě a obzvlášť na pražském magistrátu. Co je asi klíčové, to se navazuje na tu vaši otázku na začátku, je, že teď budeme vstupovat do vody, která je velmi rozbouřená tou aktuální kauzou, to znamená, bude potřeba být velmi opatrný, bude potřeba přistupovat ke každému zakázce se zřetelem, který možná poslední dobou byl, já to nechci říct až tak, ale asi jo, asi prostě bylo málo dbáno na to, jak jsou některé zakázky zadávány a tak dále. Prostě bude potřeba velmi, velmi, velmi prozkoumat, co tam je. To je ta moje oblast. Mm-hmm. A s čím do toho jdu? Ta otázka je asi vlastně jednoduchá. Ono to pramení z té mé praxe, 3,5 roku na pozici komunálního politika, který se zabývá informatikou, vidí, jak se dají zjednodušit procesy na úřadě, jak se dá zefektivnit, já nevím, třeba komunikace směrem k občanům. A člověka, který dělal projektově řízení IT projektů, který mají právě usnadňovat komunikaci s lidmi. Myslím si, že tohle je ten klíč. Cesta nebo moje vize je taková, abychom informatiku, z informatiky se často dělá taky sprostý slovo, že to je prostě spousta drátů a zařízení, já se to snažím říct hodně lidsky, který můžou být zbytečný a tak dále. No ono tak mnohdy je. To znamená zefektivnit to tak, aby se ta výpočetní technika dala využívat opravdu dobře a ve prospěch občana. To je asi úplně jednoduchá odpověď. Jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Na shledanou. Děkuju vám, mějte se hezky. Naším hostem byl Jan Kolář.